My sme sa niekedy stretli v živote? S toľkými ľuďmi sa stretnúť. A teda, že možno, že aj áno. Na koho ty myslíš? Že ak by odpovedala áno, tak by ti kto z toho vychádzal? Ja myslím napríklad tú Luciu Vondračkovú. To myslím úplne vážne. Ja dokonca... A ty si sa s ňou stretol? Áno, áno, bola niekedy niekoľkokrát u nás v rádiu v Prešove na rozhovor. Bol som dokonca u nej na predstavení, dokonca ma pozvala na predstavenie. Dokonca ja teraz mám nejakú pesničku, ja mám niečo, som počul novú pieseň. Teraz počkaj, tak teraz ešte raz sa pýtam, stretli sme sa niekedy v živote? No áno? Tak teraz už áno. A pripomenul si sa. A počkaj, ešte bolo také, že správny kľúč niekedy program som moderoval a... Ľudská tam bola ešte ako študentka snáď konzervatória. Alebo To bolo nebolo to až tak dávno, tých 25 rokov späť. To bola tam ako host. Ja si ju pamätám tiež v správnom kľúči. Áno, ale bolo také, má taký hit, náš tajný host. O tom, ako chodia džíny? Jen za tebou, tví džíny dol. A dělám, co dělám, kto mne to táme blíž. Tak kto by to asi mohol byť potom? Tak, ale, a čože sa stalo, že k nám zavítala? Ale normálne má tak rada inkognito, že k nám prišla. To je úžasné. To sú... no, tak toto bude stretnutie po rokoch. A ja dokonca nie som si istý, či ja nemám niekde ešte aj telefónne číslo. Aj podpiskár sú. Tak jej prezvoním. Neverím, no zavolaj jej. No, musím prezvoniť. Tak je našim tajným hosťom Lucie Vondráčková? Áno, je. Ľudská Vondráčková, náš tajný host. Byli rýchli. Rýchle to bolo. Ja som aj predpokladal, že to bude naozaj takto rýchle, lebo ak príde niekto z Čiech, tak musí byť všeobecne na Slovensku známy, alebo teda veľmi známy. A to, teraz si dovolím povedať, že ty... Môžem takto, že ty si? Áno. Dobre, dobre. Že, lebo... Prosím vás, nemám rtenku na zubech? Nie, máš krásne. Dobre, dobre. A ja? Rtenku nie, iba rúž. Horšie bolo, keby si mala zuby na rtenke. Ja som sa nestihla. To už by k tomu večeru veľmi nešlo. Ale... Ježišmarja. Dovolil som si ľudská zatýkať, lebo je úplne jasné, že aj my sa stretávame s mnohými ľuďmi, ktorých si počase možno len tak ako vyfúčia z hlavy, ale ja tak sme dúfam. Sa stretli. Mám pořád stejný číslo. Tak to je vážne. To je signál. Tak volám. Potom ho mám aj ja. Ľudská, herečka a speváčka. V istom období si sa cítila viac herečka ako speváčka? Bylo takové období. Já jsem měla období těch džín a kdo tě má rád a tak, tak to bylo víc takový pěvecký. Potom začalo divadelní období v 5 různých divadlech a šlo o činohru. A pak zase začalo muzikantský období a to už jsem ale nejezdila tolik na Slovensko, protože jsem měla strašně moc práce tam u nás v Čechách. No a pak jsem se vdala a už jsem byla v Kanadě, to už jsem byla úplně daleko. No, no. A tam jsem měla 2 děti. A teď jsem zase zpátky. A začíná se... Všetko na novo? To se asi nedá tak říct, protože během toho, kdy jsem jako byla v Kanadě, tak jsem měla třeba 2 turné, když jsem zrovna měla čas někdy. V té Kanadě to nefungovalo? Ten showbiznis, tam si byla iba manželka? Já jsem tam byla maminka a nejezdila jsem domů proto, abych točila, ale protože můj manžel tehdejší měl prázdniny, 3 týdenní, tak jsme ho jako následovali a tam jsem jako rychle vždycky něco stihla a pak se zase jelo pryč. No a to druhý, co jste říkal, jo, že v Kanadě. Já jsem tam natočila 5 filmů. Kanadské produkci? Hmm. No. Děkuju. Ale treba jim. A s Ondrem Kandráčom ty si nahrala novou pesničku? Ano. Ako to vznikalo? A to byl takový meteleskum bleskum akce, protože jsme, já tady v Bratislavě natáčím novou desku. Marian Brezany napsal nádherný slova na písničku. No a tak jsme jako jamovali, byli jsme ve studiu a Braňo Ančík vzal kytaru a začali jsme hrát a zpívat a vznikla taková zajímavá folková písnička. A protože já jsem vždycky k folku tíhla, tak jsem si říkala, to by bylo hezký takovou nějakou podobnou mít i na té nové desce. Pak by to tam chtělo nějaký jako pěkný mužský hlas a nemáte tady někoho na Slovensku, my tam jako máme třeba Čechomory nebo tak, ale... No ale tak... Třeba, ale třeba no jako... my máme, tak našlo by se, pravda, že? Ale na této straně. A že by to bylo hezký jako propojit, když už tady jsem teďka pečená vařená v Bratislavě, tak bych chtěla ráda, aby to bylo jako československé. Tak
tak to vzniklo. A Ondro do toho. Ano, zapasoval. On do toho šel a je tam úplně úžasný. No a keby som veľmi chcel, že by sme to chceli počuť, tu teraz, v inkognite. No záleží, jestli tady je Ondra. Ondra som už zavolal. A? Už je to len na tebe. Tak dobře, tak ja, pokud je tady on, tak do toho. Ideme do toho? Jasne. Ľudská Vondráčková, náš tajný host, po chvíľu s Ondrom Kandráčom, úplne nová pesnička.